kde vůbec začít. Ahoj, vítejte u nového dalšího videa na intru pracu a snad už brzo bude hotový. Poslední video, kde jsme se viděli, vyšlo asi před 6-7 měsíci, jestli se nepletu, a od té doby se toho dost stalo. Ale vezmeme to postupně. V srpnu nebo v červenci loňského roku jsem konečně po 6 letech dokončil školu. Diplomka, vernisáž, výstava, obhajoba, všechno v pohodě, odevzdaný, v pořádku. A pak už začalo vlastně stěhování zpátky do Prahy. Měl jsem, nebo vlastně mám i natočený vlog z té vernisáže v Berlíně, kde se mnou byla jak Babzi, tak Kuba s Manínou, za což jim moc děkuju, že vůbec jako přijeli a že mi tam pomáhali i s tou instalací. Akorát jsem to nikdy nedostříhal, nevím, jestli se k tomu ještě někdy dostanu, uvidíme. V Berlíně jsem nikdy neměl asi v plánu nějak zůstat. Vím o pár spolužácích kamarádech, který po bakaláři jako na chvilku pobyli, ale nakonec se stejně přestěhovali zpátky do svých rodných zemích nebo do jiných zemích, do jiných měst. Ale v Berlíně vlastně z mýho ročníku, co tak vím, tak skoro nikdo nezůstal a vlastně se těm lidem nedivím. Sám jsem tam nezůstal, sám bych tam ani zůstávat nechtěl. Byla to docela dlouhá cesta, přece jenom je to jako 5-6 let v zahraničí, řekněme, i když jsem hodně pendloval poslední roky s tím covidem a tak podobně. Ale o to víc jsem radši, že když se teďka koukám vlastně na ty videa zpětně, tak já jsem vlastně v tom Berlíně začal tak nějak natáčet na ten YouTube trošku pravidelnějiš nebo trošku častějiš. A jsem strašně rád, že jsem to udělal, protože se teďka můžu koukat vlastně zpětně na ty videa a připomíná mi to, proč jsem vlastně vůbec začal natáčet, a to bylo právě proto, abych si vytvořil tady ten digitální nějaký deníček, takový jako můj vlastní videoblog. Uběhlo pár měsíců a já jsem se teda stěhoval zpátky k rodičům a krátce na to jsem se stěhoval už po čtvrtý nebo po třetí, teď se nejsem úplně jistý, ale stěhovali jsme se z Babzy do společného tady na naší vysněnou Letnou. V září jsem pak nastoupil do nové práce, přibral jsem si pár nových projektů a tady ten můj deníček šel vlastně jako úplně stranou. Už na to vůbec nebyl čas. Konec roku 2022 byl pro mě dost brutální. Já jsem vlastně nikdy nečekal, že by můj život mohl někde vypadat jako anything close to this. Jako říkám to furt, říkám to doma furt, moje 15letý já by mi tohle nikdy nevěřilo. Do nové práce jsem nastoupil na pozici social media and content specialist. O tom, kde pracuji, se pobavíme příště. Nicméně jsem tam strašně spokojený a teďka už to bude půl roku cca, co tam vlastně pracuju, a zatím bych neměnil. O karlínskou restauraci Comfy se starám vlastně pořád, neustále. Přibral jsem si Národní 38, kde děláme strašně cool věci. Je to vlastně bistro a kavárna v centru Prahy. A tvořím taky nově pro Mlínec, Zátiší catering, nebo pracuju na cool věcech pro Holman Hatfield, což je zahraniční firma, která se zabývá EDC organizéry. Asi jste to už u mě na Instagramu viděli a je to pro mě totální jako dream come true spolupráce. No a taky si asi říkáte, kde zmizel ten Rode Shotgun mic, který vždycky byl přede mnou a vždycky jsem do něj mluvil. Ten mikrofon teďka právě nahradili tady ty DJI mikrofony. Zatím to testuju, uvidíme, jak to bude fungovat. Vlastně si to zkouším i tady na tom videu. No a když se vrátím ještě na konec roku 22, prosinci, v lednu, tak nějak, taky vyšla konečně kampaň, kterou jsme fotili pro Ski Areál Ještěd s Kubou a s Manínou. To jsme si jako neskutečně užili. Je to, pořád jako na to vzpomínám, jako na to focení, který jsem si fakt mega užil. A kdybyste někdo měli Ski Areál, moc rádi vám ho nafotíme. Jako naše 15letá já by na nás byli v tenhle okamžik neskutečně pyšný. Fotky máme vlastně různě po outdoorových reklamách, v obchoděcích, na billboardech, na dálnicích a silnicích. Jsou různě jako na ulicích a pro mě je to absolutně nepopsatelný pocit, když jdete prostě po OCčku a najednou tam na vás vybavne vaše fotka. No a co nás tady na YouTube čeká dál? Chtěl bych zase začít natáčet. Mám tady sepsaný vlastně nějaký témata, kterým bych se chtěl pověnovat. Mám v plánu nějaký cestovní vlogy a vlogy celkově hlavně z léta. A plánujeme pár výletů. To bych si chtěl natočit, abych se na to právě mohl za 5 let znova podívat. Taky mě hlavně teda zajímá, co byste chtěli vidět vy. Já se osobně chci pustit do přetočení videa o nastavení foťáku, trošku to zaktualizovat, protože
tam to je takový už teďka, řekněme, dated. Chci se taky podívat na základy fotografie, chci vysvětlit ISO clonu a shutter speed jenom takhle jako v rychlosti. Chci udělat taky trošku lehčí update na fotobatoh nebo jako na techniku, kterou právě teďka používám, protože se mi povedlo to osekat ještě o trošku víc. Takže kdybyste měli jakýkoliv nápad na nějaký téma nebo na nějaký video, který bych měl zpracovat, nebo na nějaký téma, na který bych se měl podívat, tak určitě napište dolů do komentářů. No nic, takže první video letošního roku máme sice pozdě, ale přece jenom za sebou a teď to hlavně už neposrat. Já děkuji za vaši pozornost. Ještě jednou, kdybyste měli nějaký tipy na videa, nějaký témata, které by vás zajímaly, tak mi napište prosím dolů do těch komentářů a mějte se krásně. Zatím. Čau.